Ahojky, ukážeme si nasazení miminka do nosítka Leny Lamp Upgrade. Mimčo má aktuálně 3,5 měsíce, asi 62 cm a okolo 6 kg. S nosítku se vracím po druhý, protože když jsme ho testovali v měsíci, tak bylo miminku ještě hodně vysoký, takže zkusíme, jak to bude vypadat teď. Vyderák jsem si dala do nejužšího místa v pase, posazu miminko směrem na sebe. Tak, dáme zádovku. Rameník poprvé si vždycky před přípravou bez miminka, že si je načisto nasadím, jestli je mám dostatečně povolený, nebo zase si je stáhnout, aby nebyly úplně volný, abych to měla prostě pěkně připravený už rovnou na to mimčo. A co nejmín s ním pak štelovala, jo? Zapnu. Osobně teda jsem zjistila, že mi strašně vadí ty kapsy na tom vederním páse. Se mi to mimčo přes ně hrozně špatně usazuje. Ale dobrý. Tak asi to tam podstrčím pod ten zadeček a snažím se to ještě teda stáhnout maličko víc, aby se hezky ten zadeček přepadnul přes ten vederní pás. Kolínka teda takhle trošičku nadzvedneme, aby se nám hezky mimčo podsadilo. Jo, výškově už teda sedí pěkně, takže řekněme, že ta spodní hranice těch 62 tady bude odpovídat, jo. No, se mi teda vypodsazuje, ještě mám hodně vysoko tu spojovací sponu, jo. Takže si to rozepnu, držím furt mimčo, tady si to poposunu až úplně dolů. Nasadím zpátky, samý udělám na druhé straně. Tak, teď to budu zapínat spodem, protože jsem si to stáhla dolů a horem bych tam už nedošáhla, zapnu a stáhnu. Tak, je to lepší, jo, takhle zezadu, ještě možná krapet, dobrý a fajn, vidím to dobře.